Zdravím všechny u dalších videa z Spyro. Ale než to ukážu, protože už se to navěšlo do dnešního videa, tak ukážu, kde jsem měl zbytek věcí, které jsem potom dohledal. Jak mi chce vidět, už tam mám 100%. A chybělo tam jedno vejíčko a nějakých 25 gemů. Tak vám to ukázal. Tady je začátek levelu, jo, kde jsme začínali, takže musíme tudy proběhnout. No. Proběhnete to na druhou stranu. Je v kole. Nemám štěstí na to. Tak semka, sem, tohle hod. Tak a tady byly gemy, tady takhle jenom zapadený, zatím, poslední byl. Jedny z posledních, tak to mám tady ještě v lokaci. Tak, vajíčko bylo tady. Vlezete si tady do toho pavraku, vyjedete tady dál, vyjedete až sem, tady takhle a zajedete semhle doprava. Tady vyjedete, tady je taková skrytá oblast, kde tady před váma leží vajíčko. Tak. Kudy to bude rychlejší, asi tudy. Tak, teď půjdete nahoru na loď. Ale já vám to tady můžu ukázat. A vy si ještě předtím musíte tamhle rozstřelit ten trezorek s bednou. Tamhle v tom výklenku. A pak tam jenom doletíte, vyberete gemy a máte všechno. Tak, tady to bylo. A to je celý level. Já odsud jdu zpátky do Evening Lakeu. A jdeme na nějaký další level. No, myslím, že zrovna sem bych mohl jít. Charm Tridge. Ještě nemám. Tak jdeme. Spyro, we urgently need your help. The evil cat wizards of Felinia have stormed our castle and captured our princess. If we don't stop them right away, they'll force her to marry Prince Azrael. Azrael. Oni taky jde. No, tady se mi bude líbit. Tady je to zase travnatý, tady zase zapomenu nějaký gem. To je 100%. A uvidíme, třeba to nebude tak.
To má žába s korunkou. To, no to je svině. To mě ještě normálně stihla ubrat žmíš. Charmed Ridge Defeat a Giant. Teď mě cinkla tady další trofejka. Ty brdio, tak tohle je drsný. Tady na chargeovat prostě nemůžete, protože vás je. To je teda malý. Will be forced to marry that loser, Prince Azrael. Loser. To tady máme 6, 600. Jo, klasika. 6 vajec, 600 diamantů. A Charmed Ridge. The Impossible Tower a Shoot the Temple Windows. Tady jsou dokonce dva. No, to si děláte ze mě srát. Spyro, we urgently need your... No. To je skvělý, tady není skoro žádný heal. A jsou tady jedny z nejtěžších nemáčků. Tak už aspoň nevím, ale jak proti ním fungovat. Proč jsi? Ona ho zvětšila. No, to je otázka, jak to můžu ošálit. Sem by s tím mohla přijít. Vidíte na tu zemi. Well, Spyro, today is your... You have chosen... No, jaký ne. The wizards only agreed to raise the steps. They never said they wouldn't lower them again. Those guys are pretty clever, aren't they?
Tak, stačí. Benjamin. No, to tak je. Não, não, não. No, ještě jsem nespadl dolů. Pohnojím. Naposledy. Když už to máš v praxi, tak už víme kam jít a kam jít.
jsem musel zkusit, jestli to nepůjde náhodou. To teď už fakt poslední a ne, dál. Skill point? To bylo jenom na skill point? To je ta Impossible Tower, no? A pak ještě Shoot the Temple Windows. To není voda, ale to je voda. To člověk nemůže jít do vody prostě. To je OK, no. Teď je to v klidu. Co to je? According to legends, there's a golden goose at the top of this here mountain. I want to be the first person to the top so I can grab it. I just bought some Instasprout Ultra Super Grow seeds from a bear with a bag of gems. He said they were magic, but I can't make them do anything. You can have a couple if you like. Jo, to je docela sranda tady ty lidi.
This egg on the way up here. I think it was laid by a golden goose. We'll have to keep going. Shelly. You've been doing great so far. Moc, co děje?
No, to budu muset dát určitě houbu. Tak, možná takhle. A je to... je tu. At last, I found the legendary golden goose. You can have another one of its eggs as a souvenir. I've ever seen. Skoro jsem se drefil. Skoro to bylo na správný místo. Mělo být všechno. Můžeme jít dál. To je taková... nebudu ani říkat co. Dostal jsem ji teď konečně. Oni jsou rychlí, ty. Oni jsou rychlí, jak se... Tak je jasný, že to má vždycky nějakou pojmu. Tady ty levely, že to má vždycky nějaký svůj, sice takový jednoduchý, rychlej, slabý, krátkej, ale příběh. Isn't Prince Azriel just the dreamiest?
The other fairies and wizards won't let us get married, so we're going to elope. By the way, Azriel says you can have this egg if you don't tell anyone where we went. No, takže ona s ním chce jít nakonec. To je japonský strom, přece. To je japonský třešně, sakury. Já to můžu vůbec nalazit. To je zase ta nádoba, která jede od konce do začátku. To je se žonta bejda, to je to hodně. Good day, Spyro. Objevený, jo. Chat, but I'm late for an engagement with a fairy friend of mine. Just a friend, you understand. Strictly platonic relationship. Certainly not a violation of military protocol whatsoever. But what are you giving me that look for? An hour ago, and don't give me that old matters of national security line again. I guess it doesn't matter though. The whole temple is full of nasty cat witches anyway. We'll just have to call off our date. That is, unless you want to battle the witches. Rocket launchers aren't just for show after all. Well, I just hope your accuracy is better than your punctuality, because there are still a lot more witches in the temple. Kde je to poslední? Bude někde až nahoře. Tak dobrý, ona do mě narazila, sice mě ubrala jeden život, ale aspoň mám o to. Yeah!
tady máme skill point, můžu to koukat. Temple all to ourselves. But first, I have a present for you. To je vše. Ještě jenom 17 dětů. Ale to rád, že je to vše. No tak to je špatný. Já jsem měl možná letět odsud. A nebo tam z vrchu, tam z vrchu. Trackovat ty gemy. Pěkně. Životy navíc se hodí. To tady je otázka, takže kde ještě můžou být? Ale jako to je ještě poměrně velká portička. 17 gemů.
Vypadá, že tady nikde ne. To má někde dál po cestě, nebo tam v tom Jack a něco. Level. To je otázka tady. Není tak ačená, už tady není.
Já si zase tady těch pár nebůbek treknu sám, takže zatím díky za sledování, tak vám řeknu nevím a zatím čau.